Ježišmarja, teďka už to bude tešit rost. Já jsem tady úplně takovej. A jo, ty to máš ti tak tmavý. A tak teďko. Já jsem byla vždycky taková černá ovce rodiny. Tak to trošičku ještě možná takhle. Nemáš YouTube! Chceš to uvíst? Chceš to zkusit? Ani ne. Začni svoji YouTubeovou kariéru? Ne, ježiši. Můžeš si udělat 3, 2, 1 sama. Já 3, 2, 1 dělám jenom s Mikou. Dámy a pánové, vítám vás u nového videa a dneska tady musíme přivítat moji sestru Míšu, která se uvolnila k tomu se mnou točit video, kde budeme odpovídat na vaše otázky a zjistíte, jak moc špatná jsem sestra. A jak já moc špatně znám koně. Tím můžeš říct třeba ahoj. Jo, ahoj. Tak Míšo, pověs nám, jestli jezdíš na koni. Jo, tak nejezdím na koni. A jezdila jsi? No tak, já jsem byla s Aničkou na týdenním táboře s koňma, ale jakoby tam jsem jezdila, párkrát jsem jela i na Hagovi, ale já nevím. Já si pamatuju, že když naposledy si dělala na koni, tak si spadla a od té doby si... Ne, ale to nebyl ten důvod. To nebyl ten důvod, já prostě jako nevím, neměla jsem na to nějak, prostě mě to zase tak nezaujalo. Nejsiš koněk. Já si to nedokážu. Jsem prostě koněk. Nejsiš koněk. Máš přítele? Tak, ne. Divný. Chceš jí někdy zabít? Chceš mě někdy zabít? Já tebe zabít nechci. Já tebe taky asi zabít nechci. My se máme rádi. My se máme rádi. Kdo je větší mamánek? Podle mě já. Já si taky myslím. Nebo jakoby to, tak jak jsem mladší, takže jo, já nevím. No já hlavně nejsem doma pořád. Ty nejseš doma a já nevím, já jsem byla vždycky taková ta malá Míša prostě, no, tak jako. Jaký mezi sebou máte vztah? Já nejsem doma. Jo, Anička je většině buď to... To bylo jakoby, když ještě nebyl karanténa, tak to byla Anička buď to v práci, na koních, nebo... Kde ještě? Ty vlastně, u kamarádek. U kamarádek a to je tak jakoby... Já jsem doma jenom, když jsme tady s Kubou. No. Ale máme spolu dobrý vztah. Tím, jak už je Míša starší už trošku a není takový to kýďátko, tak je to taková záchrana, že se spolu můžeme bavit o strašně moc věcech, s kým jiným jakoby se nedá o tom moc bavit. Jaký máš tak s Hagouškem? No já za ním jsem párkrát byla šel s Aničkou, takže tak jako normálně, jako prostě, já nevím. Jsi jaký kuň tamhle. Kuň od Aničky, prostě nevím. Jaký máme věkový rozdíl? 6 let. 6 let. Takže Míše bude 15 tento rok. Aničce, 21. Ty jsi špašák. Já dám matematika tady. Těžká matematika, to je ta příprava na přijímačky. Jaké máš koníčky? Tak já mám teďko jsem jakoby skončila s klavírem, takže, ale furt bych něco zahrála, takže klavír. Potom dělám sportovní aerobik a chodím do skautu. Ty jsi řekl nějakým pohovoru. Já to strašně, jako to mě stresovala, jestli bych tam nebyla jak nějaké to. Musíš se uvolnit prostě. No prosím si říct, ale tak jako dáme pár, já, sportovní aerobik, jo. No proto tady máme ty skleničky. No prostě takhle úplně. Kdo je víc retardovaný? Jak kdy? Podle toho je, kdo, my máme takový... Jakoby já teďko docela dost šílim, že jo, tak... No já to nechápu, že je pořád zvrná doma, že jo? Protože nechodí, no. Nechodí na koni, byť. A tak Míše trošku jako hrabe, takže tady běhá po 4 se psem. Ale mě taky občas hrabe. To jde prostě o to, kdy kdo z nás chytne takovou tu retardovanou náladu. Jo. Komu začne jako hrabat, no. Vaše oblíbená činnost? Já se válím a jezdím na koních. To dělám moc ráda. To já ani nevím, jakoby... Já se vlastně k těm koníčkům zapomněla říct, že ráda maluju, takže... A moc pěkně.
Jo, Anička, taky my to máme takový společný. Ale ty maluješ hezčí. Ne. No tak, ale ty jsi chodila na tu výtvarku, takže ty to máš takový, jako. Ale když mi bylo 12. Mně je 12? Když mi bylo 12. Tak no. Jsi chodila na výtvarku. Jo, takhle, aha. Takže jakoby nikam jsem nechodila, ale ráda maluju. To mi chtěla překecat na video, který natočím, až se mnou pojedu na koně, tak musíte přečíst v komentářích. Jo, to ještě nevím. Jak vycházíš s Kubou? S Kubou? Kuba je fajn. Akorát teda, já nevím, vy jste vždycky tak jako spolu, že jsme se s Kubou nikdy nebavili. Že? Žádný pokec jste nevedli, jo? Myslím si, že ne. Vždycky jenom čau! No. Čau! Dobrou! Dobré ráno! Jaký má Míša názor na to, co děláš? Myslí tím YouTube a Instagram? Jako názor mám na to takovej, že jako... Já teď na Aničku tady prásknu, že když Anička byla vedle mě tak jako 15, my jsme byli spolu v Anglii a Anička tam prostě točila videa. To bylo strašně vtipný. A to už tenkrát jako si říkala, jako já budu youtuber, no, takže... Ale to bylo hrozně, hrozně ze srandy, já jsem prostě natočila, jak jsme šli do Lidlu třeba, jako vlog z toho, že jdeme do Lidlu, nebo že jdeme vlakem, nebo něco, dělala jsem hrozný ksichty, jako takový sranda videa, nikdy mě nenapadlo prostě, že jako jednou budu takhle jako natáčet pravidelně. Hmm. A bylo to vtipný, no, tyhle ty vlogy, kdy jsem prostě natáčela třeba čtvrt hodiny prostě z našeho života. Že takhle s tou selfie tyčí tam, já po Lidlu a takhle selfie tyčí tam. A jinak, jaký na to máš názor? No, nevím, tak jako... Ježišmane, já nevím, jak bych to jako řekla, ale prostě tak jako... já nevím. Co vadí jedný na tý druhý? Jako... My se nevadíme. Mně vadí, že Anička je trochu taková jako... ráno, taková náhodová. Já jsem dost nepříjemná po ráno, no. A někdy dost, jako si na to dávám za vinu, že já jsem se třeba špatně vyspala svýmu okolí, no. My prostě máme takový dva světy, my tím, že jako, že bydlí tady takhle jako z druhé strany té zdi, která je za mnou, prostě jsme každé v jiném pokoji. A my většinou jako doma jsme zalezli v pokoji, nebo aspoň teda já skoro jako nevycházím z pokoje, jenom když se jdu najíst, nebo na záchod. Já jakoby teďko taky, no. Prostě jsme jako karanténa život, no. Máme něco společného? Jak vzhledově, tak povahově, chování a já tak. Já bych řekla, že máme stejný oči. My jsme si strašně podobný. Ono jsme byli, když jsme byli malí. Ono takhle nevypadá. Umíš tam dát takhle fotku? Umím tam dát fotku. Můžu tam dát fotku? Tak tam dáme fotku. Tak tam dáme fotku. Tady budu já a tady bude Anička. Tam byli malí. My jsme si byli strašně podobní. Teďka mi přijde, že už tolik ne. My jsme se nějak hrozně odlišili, no, ale budeme mít stejný nos, Míše naroste taky takhle pěkně, náš rodinný nos prostě. Máme stejný oči a myslím si, že stejnou pusu i takovou jako velkou. Ale ty máš takovou větší. To by se nafoukne ještě, taky jsem jako v 15 neměla takhle velkou pusu ještě. To je pravda. Oh, já budu mít pusu. Postavově jsme jiný. Jo, postavu máme já úplně jsem jinou. Taková malinká, Anička je taková, má takový vypracovaný tělo, mě přijde. Víš, že natáčím na YouTube? Co? Takže? Jo, přestal si to. Počkej, Anička? Já natáčím na YouTube, víš? Jsem ti to zapomněla. Počkej, neříkej mi, že máš i Instagram. No, mám Instagram, mám 4. Počkej, a povahově, jestli jsme si podobní. Jo, povahově. Vůbec. No počkej, jsi větší jako... cítě než já. Já jsem určitě větší cítě, já jsem hrozný cítě. No hlavně jsme úplně jiný, protože já ve tvém věku jsem byla úplně jako jiný člověk. Já jsem byla hrozný živel. Já jsem hrozně zlobila. A tak já bych možná třeba taky byla, kdyby nebyla karanténa. Takže bys taky zlobila, kdyby nebyla karanténa. Ne, to bych řekla, jo, že Anička je víc taková jako to a já jsem taková víc sušnačka. Rebel. Já jsem taková víc sušnačka, ale neřekla bych, že jsem nějak jako úplně. Úplně ne, ale jsi rozhodně větší slušňák než já, protože já jsem prostě úplně anarchista ve spoustu věcech. Hlavně jako když mi bylo 15 a 16. Jo, a velký rozdíl je, že já umím šetřit. To je pravda. Já vši, když mám písky, tak ještě teda nemám brigádu, ale když to jsem kapesník, tak jakože to mám právě, že já jsem taková hrozně, že nerada utrácím. Šetrná. Skromná seš.
Jo, Míša je skromná a já vůbec. Jako je hamon. Cože? Ne, že bych byla hamon, že bych brala ostatním, ale já chci všechno prostě a ty nechceš nic. Jo, takhle. Jo, no. Jo. Otravujeme se? No tak já, když jsem byla malá, tak... Já jsem my jsme totiž byli takový, že jako já, mám že ještě jednu ségru a s tou jsem si bližší, protože máme od sebe jenom 2 roky a prostě jako když jsme byli malí, tak jsme si hodně hráli. A Anička byla taková jakoby prostě větší ségra, taková, že se s námi moc nehrála, mně přišlo. Občas jsem si hrála, jo, občas, jo. S Playmobilem. Já jsem byla vždycky ráda, když si s námi hrála, ale potom prostě byly i jakoby to, že jsme si hráli vždycky jenom jako s Barčou a Anička potom. Tady začala mít svoje mejdánky, jo. No, ne, ale, a prostě jakože Anička mě trochu štvala, že ona... Já jsem Míšu šikanovala, ne, že bych jo. Jí štvala. Já jsem nějak, když byla Míša malá, tak jsem měla hroznou zálibu s tím, že jsem jí mučila, dokud nebrečela. Jo, ona mě vždycky rozbrečela. Ale díky tomu, to jsi mi říkala nedávno, asi před rokem, že díky tomu jsi vytužená. Jsem jí stvrdila no, trošku. Ale furt jsem cítila. Možná kvůli tobě. To snad ne. Jsi na základce nebo na střední škole? Zajímavé odpověď. No tak jakoby já jsem v 9. ale na gymplu, ale teďka bych chtěla na 4. gymnázium. Tam, kam jsem chodila já, víte, jaký by to byl sen, kdyby se někde chodila na stejnou školu, jak já. Já akorát tam máš trošku blbý jméno, no. A Míša myslí o týrání koní. No tak to je jasný. O týrání koní máš to ráda, viď? Hrozně se na to strašená koukám. Mně mi to jasný. Jak Míša reaguje na to, že máš vlastního koně? Závidí ti třeba? No, já jsem ráda, že má koně, že tam vždycky jako, že můžu přijít, ale ne, že bych ji odzáviděla, protože já bych sama koně nechtěla, takže... Mě by zajímalo, že kdybych jakoby jezdila na koně. Že bychom měli obě koně? Jestli bychom měli jako koně, jako dva koně. Nebo dohromady. Protože to by bylo nefér, kdybych já neměla koně. No, a že ty by si dostala, ty si dostala ve 13, ne? No, měli bychom prostě asi dva koně. Bychom museli mít. Protože já bych se nedělila. Pohádali jste se někdy fakt hodně? No, my se nepohádali. Ne. Nějak jako, že bychom se spolu... Nebo ne nikdy. Ono totiž, tím jak já pořád nejsem doma, tak k tomu není ani ten prostor, ta možnost se hádat. Takže my jsme prostě takový jako... No, když jsme byli malé, to jsme se nehádali. Mně přišlo. Ne, jenom když jsi se rozbolela. Já jsem tě vždycky rozbolela, ty jsi se sklapla. Ale já jsem tě prostě jako, já jsem o tom měla strašný respekt. Jsem byla bouchaň. Máme stejný rodiče? Ano, máme. Vyber něco, vyber si 2 otázky. Jo. Aha, je haga. Jo. To musíš umět luštit, víš? Chrápajnička. No já ji neslyším, jestli bych chrápala. No podle mě nechrápala, já nechrápu. Protože za první jsem vedle v pokoji a za druhý nechrápe. Ne. Máte sušičku? Ano, máme sušičku. Koho má asi vaše mamka radši? To nevím, to tam je asi stejně ráda. Je Kuba. Aničky přítel se ptá, budeš taky ujetý influencer? No, já myslím, že asi úplně ne. Ale nikdy nevíš, že jsem taky v 15, nevěděla, že budu něco jako ujetý influencer. Jako... Nevíš, tak, kam tě tvůj osud zavede. Možná, Míša se hrozně hezky oblíká, to nemusím prásknout, tak třeba by ses mohla založit nějaký blok na oblíkání a měla spolupráci s oblečením. Hezky oblíkám? Ty se moc pěkně oblíkáš, jinak bych ti nekradla to oblečení. A ty mi nekradeš už moc. Proč si nikdy... Nemusíš to přečíst jako úplně doslovně, jak to proč tam je. Proč si nikdy neměla proč si jí nikdy neměla ve videu? Protože jsem nechtěla. Tak. Ale chtěli byste videa s Míšou častěji, že? Jakoby... Baví tě to? Je, tyhle ty otázky baví, ale nevím, jestli by mě bavilo tamhle tíkrdačovat koně. Takže poslední otázka je? Žádlili jste někdy na sebe? Tak ty začni. Dobře, tak žádlila jsem na tebe, protože jsi ta hezčí sestra, podle mého názoru. Podle mě ty jsi ta hezčí, ale jako to myslím teď jako vážně. Ne, já to jako taky vážně. Myslím vážně, všichni mi říkají, že jsi hrozně hezká. Já to myslím vážně.
Já to myslím vážně, ne fakt jako, že to myslím vážně. Já to taky myslím protože vážně. Protože Anička má takový hrozně hezký. Když jsme byli u té tety, tak jak tam ukazovali tu babičku, tak no. Jsi byla strašně podobná a úplně máš takový hezký rysy v obličeji a všechno. Myslíš jako ten nos, tu bradu tak nešpičatou no, a mě, napředu. A tak já mám zase takový úplně to... No nevím, prostě. Je takový andílek prostě úplně. Ne, prostě mě přijde, že a Anička je ještě. A hrozně líp se oblíkáš a máš hezčí styl a to se mi vždycky líbilo. A jsi taková jako kreativně nadanější než já. No, tak já žádným na Aničku kvůli tomu. Počkej, já si musím rozmyslet. Tak za prvý, že ona je taková ta starší segra, takže ona prostě... prostě si může teďko třeba autem tamhle někam zajet a nevím co všechno může si tamhle, protože má práci už, tak si prostě může kupovat jakože ona sama oblečení a prostě takhle. A prostě, když jsem byla malá, tak já vždycky jako, že už musím v 9 spát a ona až do 11, že mohla a takhle. Taká tam, prostě víte co. No a potom ještě jakoby ti docela... Ne, že bych to jako chtěla, ale žádný na tebe nebo jakoby spíš tak jako, já nevím, jak bych to popsala, prostě tak jako obdivuju a zároveň žádlím, že jakoby máš takhle jako prostě hrozně moc sledujících a já bych to třeba nemohla, já bych nemohla ty hejty. Já jsem totiž, jak jsem cítila, tak já bych to prostě nezvládla. Takže proto ani nebudu influencer. Tak to ti děkuji, to jsou krásná slova. No a počkej, a co ještě? Asi... Ještě něco. Líbí se mi tvoje postava. Děkuji. Mně ne. Jo. Já jsem hrozně sebekritická, takže mě se nelíbí nic na mě. No nemůžeš takhle říct. Líbí se mi můj pokoj. Věřím, že tobě se jednou bude líbit taky. Jo, to aniž se... Počkej, to tam byla otázka, co tebe žádlím? No, jo, žádlím. Tak žádlím na Aničku svůj vlastní pokoj, protože já bydlím se segnou. Takže, jakoby... Jsem si dává, jako... Jaký kdy to... už? Ne, no, tak jako by ne. Já jsem taky ale, zvědavá, kdy už kdyby nebyla jako... korona, tak já už bydlím sama. No, dobře, ale jakoby takhle. Já furt jako říkám, že jako ježiš, už se těším, až se Aničko postěhuje a takhle. A jakoby já se netěším, až se Aničko postěhuje, ale prostě bych chtěla prostě svůj vlastní pokojík. Ale myslím, že to snad každý chápe prostě. Já to chápu taky, já neberu si to osobně. Takže tak, dobrý, jete, stačilo. Takže. Já jsem tady úplně rozmalený, ne? Na začátku. Ne, asi. No, Míša tady na začátku jako. Takže ráda hraju na piano a dělám sportovní gymnastiku. A teď tady. Dámy a pánové, tohle by bylo všechno pro toto video se ségrou. Doufám, že se vám video líbilo a aspoň jste poznali konečně moji mladší sestřičku. A musíte jí napsat strašně moc hezký komentáře, aby se mnou zase někdy natočila video. A nakonec věřím tomu, že jí překecáme, aby se mnou natočila video u Hagouška. Nějaký doslov tomu? Asi ne. Dejte... Počkej, jak se... Ježišmar, tak to chci říct, počkej. Takže... Užij si to, ale já to neříkám. Takže, ty to neříkáš? Ne, ale můžeš si to říct. Takže dejte like, komentář, můžete to video sdílet. Aničky Instagramu, to je v popisku. I Míši, Instagram budete mít popisku, jestli budeš tím. Ježiš, to bude zase. Chceš? Tak jo. No nic, mějte se krásně a uvidíme se někdy příště. Tak papa. Papa. No ty jsi pažák.